V současné době pracuji jako vychovatelka ve školní družině čtvrtým školním rokem. Předtím jsem dělala jako ve státní správě na oddělení nepřímých daní, DPH, vystudovná ekonomka, ale to jsem tehdy cítila, že to není moje profese, že to nedělám vlastně srdcem. Šla jsem teda mezi děti, ale i tam jsem pocítila, že tam není vlastně ten, jakože neuplatňuju ten svůj potenciál tak jsem přemýšlela, co, co budu dělat a e, oslovilo mě nejdříve kurz Radka Karbana Hvězdní kouč, kde jsem vlastně si osvojila základní techniky, e, zjistila, o čem je vlastně to koučování a zjistila jsem, že to je ten můj, to, to moje srdcová taková ta záležitost. A e, pak vlastně nám Radek nabídl možnost e, pokračovat jakoby dál, naučit se techniky NLP a to jsem opravdu nadšená. Ty techniky jsou skvělé, fascinující. Dokáží vlastně změnit člověku velmi rychle, efektivně různé zlozvyky, různé třeba limitující nějaké třeba strachy, a Takže na sobě jsem uh, zjistila, že ty techniky fakt fungují i, i ve své vlastně blízké uh, rodině. I třeba moje sestra si takhle odstranila zlozvyk uh, z jezení tyčinek večer a fakt to uh, opravdu funguje. Takže vidím, že tyto techniky jsou skvělé, můžu si je vlastně sama na sobě něco změnit, ale můžu vlastně změnit i, i v okolí. A uh, jsem velmi ráda, že jsem u Radka. Radek je velká osobnost, skvělý učitel krásně nám ty techniky uh, jako představí, naučí nás a já vlastně tyto techniky chci využít, že chci naplno koučovat a pomáhat lidem vlastně najít tu cestu, zkvalitňovat život, uh, limitující přesvědčení měnit na ty podporující. A... Takže jsem velmi ráda a určitě, kdo chce třeba i sám na sobě pracovat, nebo nejenom kdo chce pracovat jako kouč, ale i sám na sobě něco změnit, tak uh, doporučuju určitě. Pojďte do toho.